tam židou, ej, chudám tam židou. A židé, židáci, kupte si galáda, za 4 krejcary, za 2 hodám ráda, ej, za 2 hodám ráda. Děkujeme, loučí se kapela do cukru. Z Valašského Meziříčí, který krásně odstartoval 4. den programu letošních Svatojakubských hodů. No a teď tu máme něco pro malé děti, i pro ty z vás, kteří si rádi hrajou, mají rádi pohádky, protože mezi nás přijeli komedianti na káře a přivezli pohádku, která se jmenuje Bajaja. Takže pospěšte, vy, co máte malé děti, pospěšte dopředu, ať dobře vidí a slyší, a mezi tím se nám komedianti na káře nachystají. A je to v rytmu. Tak, já jsem jenom chtěl říct, že začíná rytířské povídání o princovi Bajajovi. Pojďte a poslyšte povídání. Rytířské povídání? Rytířské povídání o tom princi Bajajovi. Vy jezdili světem, křížem krážem na téhleté káře. Až dojeli jsme sem a právě právě teď vám předvedeme, co všechno jsme viděli. Ano, co všechno jsme slyšeli. O tom velkém hrdinovi. O tom princi Bajajovi. Mezi lesy postával si hrad. A v něm přebýval si, malý moment, to není jenom tak, přebýval si jeho výsost král. Však nejsem v hradě sám. Drahá moje polovice, já políbím tvoje více a pospíchám pryč, protože tu naši zemi napad ten král nemá nic. Zase budu sama, zase budu pán. Děkuju. Tak pojď, tykře. A buch, a pác, a pls, a šol, a švánc, a bum. To je třinatá válka, co? Ale já se na něj teďka nebudu dívat, ale musíte mi říct, až po mně půjde. Už jde? Co? Děcka, už jsem dlouho bojoval, hele, už jsem z toho unaven. Já teď půjdu domů spát a budu se i radovat. Tak, ano. A třetí ještě. Třetí tady ta. Ne, to ne, to je maminka. Jo? Ta třetí ještě otřevědu. Tak, to je ta třetí. No jo. Takže. Slavěnka, Zdoběnka a Budínka. Pojď jsem tady vedla holek. Tak Bajajo, to jsou ty moje dcery. To je co? Bajaja. Co to dělá? Bajaja. Počkej. Bajaja. Bajajo, tak dost, hele, do práce. Nauč princezny třeba... Já vím, hele. No. Nauč princezny tancovat, ať se holky ve světě nestratí. Která bude s Bajajou dokola, co? A teda, a ještě uklopne. Poklona, bravo, otočka. A ještě jednou podáčku. A zatleskejte královské dceři. Pojďte si sednout, tady můžete, nebo tak čupněte si na tu modrou látku. Já přes vás přehodím takovou smuteční látečku. A je to holky proto, běžte blíž k sobě, jo? Tak, aby až ten drak přiletí, holky, tak aby věděl, koho má sežrat. Tak se to tak přidržte. Koníčku, neboj se! Tak to si ty, kdo chce sežrat princezny? Jo, holky, za chvilku jsem u vás. Princezny, nebojte se. Vyzkouším, jestli je tuhej. Pích. Je tuhej. Sláva, tak holky. Nechte tu látku ležet na zemi. Já se vám omlouvám, ale dopadlo to dobře, ne? Co? Holky, teďka přijde ta odměna, jo? Jsem král a vyhlašuji turnaj veliký, jo, princezny? Kluci, dobře se na ně podívejte. Kdo chce jezdit na koni, potřebuju 2 rytíře. Urna! Pito! 2, pusinky, 3, 4, dobrý. Bum. A pojď za hrdinou, pojď. Já vím, je to poprvé, já bych taky pláčil, jo? Pojď, sedni si mi tady na koleno. Tak, no jo, neboj se, no. Koleno. To je měkký koleno. Počkej, co to? Co asi ne, takhle. Tak, ukáž. Bravo, Pavlo, ale ještě musíme udělat velmi důležitou věc, bez které by to nešlo. Ano. Budeš tady velkým králem? Nám všem pro radost. Je tak, to já rád budu tady se svou princeznou, že ano, v kníku královat.